Takže to byly ženy a muži z Tečovic. Dívejte, jakou nádheru si vedu za sebou. To jsou zpěvlenky z Čeložnice. Čeložnice je... Tak Čeložnice. No to zase není tak známé, jak třeba Pogorice. Takže nádherné to je mladé děvčata. Nádherně zpívají. Vedoucí, musím se podívat. Ano, Jana Jeníčková, vedoucí, a zpívají asi 10 let. Takže ženský sbor Zpěvulenky z Čeložnic. Thank you.